Adama Floriana. Coldenton už je také v boxech, zbývá Kolombína. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl dnešní sedmý dostih cena Klokánku Hostivice rovina třetí kategorie na 2400 metrů odstartován. Po startu jde na špici dostihu Zafiro, sledovaný Angelikem a znějšku Goldentonem. Také Corston je tam v předních koních. Jarmír Šafář ho brzdí, hledá mu pozici. Goldenton se tam posouvá za vedoucího Zafira. Angeliko je na bariéře třetí. Corston tedy čtvrtý, pátá znějšku Pasky to de Cor a 2 kilometry před cílem na bariéře. Pátý, šestý, potom na páté a šesté pozici je tam Belize. Aktéři jsou zatáčce u internátu a míří na protilehlou rovinu 1800 metrů do cíle dnešního sedmého dostihu ceny Klokánku Hostivice. Ve vedení při výběhu na protilehlou rovinu stále Zafiro pod Petrem Foretem, na druhou pozici se posunula Pasky to de Cor s Lucí Fialovou, délku za nimi pak třetí Ptvála Goldenton s Nikolou Petrlíkem, průběžně čtvrtý je na bariéře Angelico s Jiřím Chaloupkou, pátá pozice v poli patří Kolombíně, kterou vede Adam Florian, vedle něj je tam ve středu pole šestý Corston s Jaromírem Šafářem, na dalších pozicích je potom Belize, za ní i Le Jones a pole uzavírá dvojice Dula a B-Man, tedy dvojice aktérů, kteří měli před start nejnižší sázkové kurzy a patřili tedy mezi největší favority dostihu. 1200 metrů do cíle, aktéři už jsou v polovině trati. Ve vedení stále Zafiro, na druhé pozici teď zhruba o délku až dvě za ním Pasky to de Cor, na třetí příčce stále Goldenton, čtvrtý Angelico, pátá Kolombína, koně nabíhají do Lahovického oblouku 1000 metrů před cílem, šestá pozice patří Corstnovi, sedmý je Belize, na osmé pozici stále i Le Jones, devátá Dula a desátý B-Man. Koně jsou v polovině Lahovického oblouku 800 metrů do cíle a Zafiro si vypracoval náskok asi 6 délek na nejbližší soupeře, kterými jsou Pasky to de Cor, Goldenton, pak také Corston a Kolombína. Koně budou točit do cílové roviny do závěrečné šestistovky. Stále v čele dostihu Zafiro s Petrem Foretem v sedle, na druhé pozici je tam teď Angelico, dále bariéry má volnou cestu Belize, středem dráhy akceleruje Corston s Jaromírem Šafářem. Posledních 400 metrů do cíle, teď už se Corston dostává velmi blízko k Zafirovi, který zdá se spíš končí a Corston jde dopředu. Corston 300 metrů před cílem, tedy v polovině finiše, je na špici, ale B-Man z poslední pozice u bariéry útočí, s ním se chytá i Belize. Posledních 100 metrů do cíle v čele dostihu je to Corston, ale útočí dvojice Belize a B-Man. Belize a B-Man. Belize teď těsně vpředu, B-Man druhý. Belize vyhraje. Belize je první, na druhém místě B-Man. Třetí Corston, čtvrtý Zafiro a pátá Dula. Viděli jsme sedmý dostih dnešního programu cenu Klokánku Hostivice a zatím neoficiálně vítězství pro koně číslo 4 Belize, reprezentanta stáje Lokotrans, kterého ke svému dnešnímu druhému vítězství dovedl žák David Liška.